Tak borci, zdravíme vás kamarádi, přátelé, příznivci, čtenáři našich knížek a vás všechny, kdo koukáte na naše videa. Jsem Radek Pokora, to je Todor Isájev. Hele, my jsme v minulosti už točili nějaké videa o hlavičkách. Jo? Když se podíváš zpátky tady na tom kanále, tak pár videí zpátky prostě tam najdeš video, který se jmenuje Hlavička ničivá zbraň rváčů. A mluvíme tam o tom, že hlavičku je potřeba vždycky provádět jako s přítahem toho protivníka a s naskočením. Tak je ještě druhý způsob hlavičky, která se provádí bez přitažení toho protivníka, bez toho, aby se ho chytil a přitáhl. A o tom si řekneme dneska. Než začneme, tak ti chci ukázat tuhletu knížku, Připrav se na nejhorší, kterou najdeš v Crusaders shopu. A odkaz na Crusaders shop je přímo dole tady pod tímto videem v popisce. Jo. Takže až dokoukáš video, nezapomeň tam kliknout a podívej se, co tam je. Jo. Jsou tam tady takové knížky. Tady v této knížce najdeš techniky bez zbraně, techniky s nožem, najdeš tam o psychologické přípravě, věcí. Jo. Pokud nejsi nějaký prostě trénovaný specialista armádní třeba, nebo já nevím, tak ty věci nemůžeš znát, ale tady je najdeš. Jo. Psychologická příprava, takovéhle věci. Tak borci, dneska si řekneme o tom způsobu, jak dávat hlavičku bez držení. Takhle, ještě než začneme, tak řeknu to tak. Já kdybych se měl s Todorem na ulici dostat do nějakého konfliktu, tak bych hlavičku proti němu nepoužil, protože jsou vyšší. Že? Hlavičku vždycky je výhodný používat proti člověkovi, který je stejně vysoký nebo je vyšší proti tobě. Jo? Když sám jsi vyšší než on, tak hlavičku neděláš, protože prostě se ti může snadno stát, že místo toho, abys ho trefil, já nevím, na nos, na bradu nebo někam, tak ho trefíš do čela. Že? A když si ukáže, že on má to čelo tvrdší, no tak prostě jdeš na zadek ty a ne on. Jo? To znamená, hlavičku vždycky potřeba směřovat do toho trojuhelníku, nos, zuby, brada. Jo? Takže teďka to borci berte, tak jakože to, co budu teďka ukázat, tak to berte vyloženě jako teorii. Jo? Takže když máš proti sobě protivníka, tak tě to tak, jak si od přirozenosti vede k tomu, abys prostě zaklonil, že jo, a bouchl. Jo? Ale toto není jakoby úplně dobrý způsob takhle. Pokud můžeš, tak dělej hlavičku vždycky tak, že chytneš a naskočíš. Jo? Přitáhneš, zároveň přitahuješ a zároveň naskakuješ. Jo? A tím, jak přitahuješ a naskakuješ, tak se prostě ty síly střetnou a je to prostě ta největší bomba, jakou prostě můžeš dát. Jo? Jak prostě to víme už a ukázali jsme si v tom jednom videu, hlavička to je ničivá zbraň rváčů. Prostě já osobně neznám tvrdší úder, než je hlavička. Kdo ti tvrdí opak, tak je prostě blázen. Jo? Nicméně, někdy se může stát, že prostě to nemůžeš chytit něco prostě se stane, že nemůžeš například jenom ve vasilu nebo já nevím, něco prostě. Takže to děláš tak, že se odrazí ze zadní nohy a jdeš přímo proti němu. Takto, jo? Bez nějakého záklonu, bez čehokoliv, jo? Prostě takhle jdeš proti němu. A snažíš se trefit ho tady tímto, tady touto horní hranou lebky přímo do zubů. Já to dělat nebudu, protože prostě Todor je menší. Místo toho si vezmu tady tu lapu a poprosím Todora, aby nám to ukázal. Jo? Ještě. Tak, a teď do toho naskoč, úplně silou. Jo, toto je ono, jo? Ještě jednou. To je ono, jo? Toto, když od tebe bavíme se vždycky o vzdálenosti na vzdálenost paže, jo? Protože natočíme video někdy, až se k tomu dostaneme, o tom, jak vždycky ve všech těch všichni instruktoři se v obrany řeknou, musíš si držet distanc, musíš si udržet vzdálenost, nějakou prostě co nejdelší. Ale v reálu na ulici to je prostě úplně pohádka. Jo. Všechny konflikty na ulici začínají plus minus na délku paže. Jo. Potkáš se s borcem, pičo, toto, rozumíš a prostě konec. Jo. A začíná to. Jo. Nějaká distanc to je prostě pohádka. Jo. A na tuto vzdálenost natažené paže je ta hlava, ta hlavička. To je prostě tak překvapující úder a tak drtivý, že 90, bych řekl, bez přítahu rukama 90% skončíš na zadku, když to dostaneš. A když je to s přítahem rukama, tak 100% skončíš na zadku. Podle mě neexistuje prostě ta možnost, že by zůstal stát. Jo? Na tuto vzdálenost, když on to udělá, pojď, tak prostě jdeš na zem. Hotovo. Ještě jednou. Jo, hotovo. Jo? Takže borci, vyzkoušejte si to s nějakým sparring partnerem nebo s někým.
Nebo jestli máte boxerské pytel třeba doma, tak se to dá taky trénovat, že jo. Normálně ukážu stínově, stojíš bez jakékoliv přípravy, bavíš se prostě s tím borcem, stojíš, ping, naskočíš tam, jo. Žádný záklony, nic, prostě hop, jo. A touto hranou, horní hranou čela, horní hranou hlavy prostě zasáhneš do nosu, do zubů nebo do brady. To je takovýhle trojúhelník. To je celý. Neznám proti tomu obranu, neznám proti tomu žádnou, protože to nestihneš. A ten úder je tak drtivý, že prostě smůla, jo? Jo, ještě další věc, nesmím zapomenout dodat. Když děláš hlavičku bez přítahu rukama, nezapomeň, že vždycky musíš pokračovat, jo? Protože ta hlavička, když ji děláš dobře, tak většinou není, ty ho sice posadíš na zadek, ale většinou on ti vstane, jo? Po té hlavičce s přitahem rukama, tam je v podstatě jistota, že ti nevstane, jo? Ale tady při této vždycky musíš pokračovat dál, to znamená, jak on si sedne na zadek, tak hned prostě jdeš do něj, jo? Nesmíš ho nechat vstát, protože prostě konflikt se natahuje a čím díl ten konflikt trvá, tím větší riziko pro tebe, jo? Na ulici se nerví, na ulici prostě vyhrávej, prostě ukončí to hned, jo? Bez rizika, co nejmenší riziko. Dobrý borci, takže jsme to viděli. Hele, koukni dolů, na Crusader Shop, co tam je, v popisce pod videem najdeš odkaz, tak tam koukni, hnedka teďka. Podívej se na knížky, podívej se na trička, podívej se na další věci, tréninkové nože, repelenty a tak dál, medvědí drávky tam jsou a tak dál. A borci, uvidíme se příště a do té doby buďme silní, buďme připraveni a hlavně držme spolu, jo? Zdar!